Ještě golf. No. Golf. Hele, ale jak vidíš, dobrý stopovačku, proč ne? Hele, a jak vidíš, posunte. Co si? Jenom hráči, že se to zůstává, že to bude mít záda, má to. Jo. No a proč? Je tak, prosím tě, vlastně do tu. Hop!
ty doma? Tři děti, tři paní. No, co to neřeš, to je jako... Takže to je po levé straně, ne? Po pravé.